Takže ty tady já jsem Pauli, to je další naše gameplay z hry Anno 2205 a my jdeme pokračovat. A na začátek se tady trošku podíváme na naše obchodní cesty, nebo jak tomu chceme říkat. Co tady potřebujeme? Ok, tady nemáte vůbec žádnou energii, to je trošku problém. Tudíž bych vám asi, trošku pomohl. Energie odsaď sem. 250 energie. Tak nemůžu psát do toho, paráda, můžu. Tak to by bylo, energie by tady byla. Co potřebujeme dál, tak je dostávat ten materiál, který se jmenuje deuterium. Ano, tohle. Odsaď. Space expansion. Pravděpodobně myslej tady. Musíme upgradeovat náš spaceport. Ten je kde? Ten je tady? Ten je tady. Paráda. To není takový problém. Tohle bude dokonce velmi jednoduché. Jo, kde mám svoji loď. To bude se challenge najít moji loď určitě. A tady. Dobře. A abych dokončil ten quest. Jdeme dokončit ten quest, proč ne? Je to upgradeované už konečně? Ještě není. A tohle super aloje máme tunu, takže to není potřeba se udělat nějakou starost. V pořádku. Naprosto v pořádku. Už tady je moje loď. Někde, ale nevidím kde. Tady. Paráda. Container. A odvezeme tohleto k tomu typkovi, aby byl spokojený a dostali jsme další část tohle questu. Paráda. To by mělo být vylepšené. Tak ještě ne. Ještě trošku ne. Ale teď už ano. Bam. Update. To by bylo tohle. A nyní teda můžeme začít konečně posílat deuterium. Odsaď sem. Ano, 10. Bam. Nic jiného nepotřebujeme. Oni potřebují replikátory? Dobře. Dostanete replikátory, ty máme tady v hlavním městě. Jeden dostanete. Jeden replikátor dostanete. A my jsme tohoto nemáme ani tady. Chybí vám tyhle ty ručičky. Jo, to jsem nedokončil, to upravíme. Neuroimplantáty, to je něco, co bych asi měl trošku zajistit. Ok, máme jich 7. Ale potřebuji tady, aby vyprodukovat nějaké další. Paráda. Tady. Tak, ok, sakra, zase nám došla energie. Musíme s tím něco udělat, co s tím tak asi uděláme. Přidáme další tady modul. Paráda, co mi chybí teď? U podivu nic. Tudíž, co můžeme udělat, tak je pokračovat exportu implantátu, akorát, že jich můžeme teď vyvážet už o 12 víc, což znamená 109. Bam. Paráda, tady jsme v plusu, tady jsme všude taky v plusu. A nyní se můžeme pravděpodobně podívat opět zpátky na měsíc, kde bychom teoreticky měli být schopný produkovat replikátory. Dá replikátory. Máme deuterium, tudíž tady by měla být taková tuna energie, až to bude bolet. Nepletu se? Ano, tady produkujeme fusion cells. Tudíž tohle můžeme zapnout. O můj bože, tuna energie. Opravdu tuna energie. Potřebuje to 3. To znamená, že když přidám ještě jednu tuhletu, tak to skoro vadit nebude, že já můžu přidat ještě jednu další modul tady. O můj, teď produkujeme 9. Stále v plusu. Ok, co to je? Helium. Můžete mi někdo říct, kde tady vyrábíme helium? A co to tady, co to jako vůbec je? Aha. To je přesně tady. Paráda. Geniální. 165 lidí, 138 lidí, dobře. Takže musíme to trošku tady opět upravit, aby tady nemuselo pracovat tolik lidí. Hotovo? 5600 energie. O můj bože. To znamená, že můžeme opravdu tu energii posílat úplně kam chceme. Rozhodně nemusíme poslat energii sem.
To určitě ne, ale za to můžu začít posílat energii. Energii odsaď. Já sem nemůžu ještě, ale se můžu určitě. Když jí sem pošlu k třetinu, 1500, tak tady v našem hlavním městě získáme tunu prostoru, který můžeme využít na něco stokrát lepšího. Pravděpodobně prostě zničíme všechny ty věci, které produkují energii, protože nejsou potřeba a akorát tady tomu bráněj. Takže co tady produkuje energii? Jdeme to bourat. Všechno. Této vůbec nepotřebujeme. Tady koukám, že nic. Aha, tohle. Vypadni. Vy potřebujete informační středisko? Opravdu? Vám chybí informační středisko. Tady ho máte. Takže prosím upgradey. Děkuji mnohokrát. Tudíž, nejsem uvolnil tady další volné místo. Tady to netuším, co je. Tady taky se toho můžeme zbavit. Ano, toho se všeho se budeme věnovat později, než se budeme všem věnovat tomuhle. Všechno, co produkuje energii, může pryč. Co ještě produkuje energii? Tohle. Nepotřebujeme to. Možná jsme to potřebovali, dobře. Trošku jsme to zbavili, není asi ideální zdávat všechno pryč, tudíž víc energie sem prostě jednoduše pošleme. Tak a teď se jdeme opět věnovat trošku těm problémům. Co potřebujete? Android. OK, nemyslím si, že myslíte systém Android, ale no co. OK, jdeme vyrábět asi umělou inteligenci, dobře. Kde? Tady? Pravděpodobně tady. Jdeme vyrábět umělou inteligenci. Paráda. Čeho máme málo? Máme ku podivu dosadek všeho. A teď teda tyhle ty androidy, co přesně to dělá? OK, prostě něco to dělá. Nebudeme se tím podrobněji zabývat. A jdeme vyrábět androidy. Bam, why not? Třeba nějaké další logistický systém. A kolik to máme? Minus 32. Jo, tak tohle bude brutální. Další část questu jsme splnili, paráda. Budeme potřebovat víc těch komponentů. A tím víc, myslím, opravdu hodně víc. A myslím, že nebyl ideální nápad zbavovat se tolika elektřiny, tak to řekneme. Ovšem, prostě z měsíce pošleme trošku víc energie. Nebyl tím takový problém. Chybí mě bioresin. Co to, pane bože, je? Tím jsem se neštval už hodně dlouho s nějakým biorezinem. Já vám dám tunu biorezinu. Takže další level up. Paráda. Co bych vydal? Silikon. To zní jako rozumná věc, že nám chybí nějaký křemík. Tak sem ti jednoduše dáme nějaký mine na křemík. A vlastně budeme těžit křemík ve velkým. Co mi chybí teď? Podivu nic, jenom potřebujeme vyrábět další ty androidy. 32, o můj bož, to bude ještě asi dlouhý. To bude ještě hodně dlouhý. Musím přiznat, že teda peníze nám začne brutálně klesat. Ovšem, tipuju, že tohle to opravdu bude mít tu hodnotu, kterou to očekávám. Další tu na upgradeu. Minus 3. A to tady dám všechno. A jo. Minus peníze, máme negativní peníze, negativní energii. Další 700 let dostanu tu ještě. No tak. Jo, paráda. Jsem akorát v plusu. Co se týká energie, tak to teda v plusu úplně nejsme. Můžete se upgradeovat. Jo. To asi ještě chvilku potrvá. A my zrovna nemáme úplně ideální počet peněz. Takže to vidím na stavbu dalších domů. I když nemáme dostatek energie, taky tak to vidím na stavbu dalších domů. Tady má být cesta. Sem také narvu pár menších domečků. A sem dáme nějaké větší. Paráda. Musím začít vydělávat, protože jinak to nebude dobré. Jinak to bude opravdu špatné. Now, let's talk about the next few steps. Jasně, ona po mně chce, abych měl zase pozitivní
bilanci finanční, což upřímně řečeno zní jako normálně jako dobrá rada. Problém je, jak to dosáhnout. Dobře, takhle to dosáhnout. Nebo takový problém. To je taky se do očekávat, to nebude nějaký velký problém, začalo postavit pár domů. Tak ok, co by bylo tohle? Jsme opět nepatrně v plusu a začínáme vyrábět tyhle ty androidy ve velkém. Opravdu ve velkém. Na dostatek vody. To není být opět problém. Zničili jsme tunu elektráren vodních, tudíž máme tady podle mě hodně prostoru, který můžeme využít. Třeba tady. To můžeme úplně v klidu využít na vodu. Ale nemáme se tak energie. Energie to je trošku problém, to je z měsíce nemůžeme dostat žádnou další energii. Takže využijeme to nějakou stavu nějakých modulů. Vy potřebujete metro, pane bože. Ne to, ne. Energetických modulů využijeme. Tak, a jsme zase v plusu, paráda. Kdybychom tady chtěl postavit metro. Tohle sem asi jenom těžko vejde. Máte metro tady. Vod, co vám jde, máte metro tady. Tak to už se vlastně upgradeovat dál nebudete. Jo, máme ještě každopádně málo tohohle. Nějakých syntetických kravin. S tím musíme tak něco udělat, netuším přesně kde to vyrá. Oh, tady byste chtěli nějakou policii, dobře. To asi můžeme obětovat. Ok, jak od teďka to vyrábíme tady. Další corporation level up. Pochopitelně. 20 energie, 100 energie. Ok, musíme zpátky na měsíc a udělat tam trošku nějaký upgrade energie, protože takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo určitě. A brzo budeme moci koupit nějaké další sektory. Což něco se opravdu těším, ale pravděpodobně nějaké sektory v normálním biomu, ne nějaké jiné. Takže. Bam. Pěkně drahé, ovšem tu na další energie. Máme pořád hodně všeho, ku podivu ano. Wow. Tady si tím opravdu můžeme hrát, můžeme to postavit kolik potřebujeme. Bam. Bam. Tak tohleto produkuje tunu energie. A stojí to 18 000. Paráda. Tady se pravděpodobně vyplatí. No moment, nejdřív postavíme nějaké další domy. Což jsme už hodně dlouho nedělali, asi bychom taky občas měli. Třeba tady takhle, tuna domů. Což se podle mě rozhodně vyplatí. Proč se sami naupgradujete? Automaticky upgradujte, prosím. Paráda, jsme v plusu opět. Takže tady by se nás opravdu vyplatilo. Tady ten upgrade, aby jsme trošku méně to platili. To stojí 18 750. Kolik to bude stát potom, co dáme ty upgradey? Podle mě ušetříme opravdu hodně. Ušetřili jsme asi tak 9 000. Geniální. To stojí 6 000, nemůžu dělat další upgradey. Nemůžu. No nevadí, budeme prostě utrácet to 6 000. To tež tady. Tady dokonce 8 000. Oh, můj bože. Ne, to není ono, to není ono. Já chci. Nemůžu tady na tom snížit. Ok, tady to nejde snížit. Nevadí. Každopádně máme tunu energie opět. Takže můžeme trošičku opět upravit tady tuhle tu cestu obchodní. Tak, paráda, tuna energie. A já bych nějakou energii rád posílal i sem. Ale to teď ne, to nebudeme dělat teď. Co uděláme teď, tak budeme pravděpodobně dál pracovat tady na těch dalších věcech. Chtěl bych postavit stadion. To by nemuselo být tak těžké. Ne, že bych věděl, jestli to bude těžké nebo ne, ale každopádně bych to rád zkusil. Nevím, jestli vůbec můžeme postavit stadion. Toto potřebuju. Víc obyvatel. Dobře. To zní fair. To zní jako něco, co byste opravdu mohli chtít. A možná i dostat. Informační centrum. Tady máte informační centrum. Jak potřebujete. Byste chtěli metro. Metro bych vám klidně tady mohl dopřát. Sakra, moc velký. Bavíme se těch dvou domů. Bože, máme se málo věcí.
Tady máte metro. Jen se hezky upgradeujte, jen se upgradeujte. Čekám hezky na možnost postavit stadion. To jsem se dal jako další cíl. Takovej nepatrnej. Opravdu nepatrnej, ale stále lepší mít nějaký cíl než žádný. To jistě uznáte. Tak, paráda. A že by. A ještě ne. O, to ještě asi chvilku. Potřebujeme další corporation level up. Což je v pořádku. Takže v tom případě mě na plánu. Budeme produkovat něco jiného. Quantum Computers. Kde to můžeme produkovat? Tady očividně ne. Jo, tady očividně ne. To budeme muset produkovat někde v nějakém jiném, jiné oblasti. Podíváme se. Jo. Arktická oblast. Jdeme na to. Paráda. Tady jsme splnili další část tohoto questu, což je pochopitelně dobře. Chybí vám něco tady, nebo vám nic nechybí? Stimulanty. To si nemyslím, že někde děláme zatím. Jo, ty jste se dělali tady u vás, takže na to se můžeme podívat. Pokud to někde vytváříme, ne, že bych věděl, jestli ano nebo ne. Fortune smiles upon me again. Just the person I Každopádně dostanete tady další továrnu na stimulanty. Proč ne? Minus jeden, nula. Teď mám asi nedostatek Deep Water Coral. A tě to, co je to? Nějaký korály. Minus jedna. Plus jedna, paráda. To děláme hodně a teď teda ty počítače. Jop, kvůli tomu jsme tady. Kvůli tomu jsme tady. Tak uděláme nějakou cestu. Proč ne? A jdeme dělat ty počítače. Ok, ty budeme dělat třeba tady. Bam, počítače. Stále minus dva, protože potřebujeme tomu to dostávat procesory. Dobře. Procesory. Nula. Děláme celkově nula procesorů. OK, dáme sem nějakou logistickou základnu. Aspoň něco. Teď by to ovšem chtělo další elektřinu. Co potřebuju na to, abych mohl upgradeovat tohle? Potřebuju na to nějaké obyvatele, jenom obyvatele. Což bych, co bych teoreticky mohl dosáhnout. Říkám teoreticky, takže to jdeme zkusit. Teď mám tady určitě tunu prostoru, kde můžu stavět, akorát jsem nestavěl. Protože jsem se víc zabýval stavbou... ne, stavbou domu. Takhle to řeknu. Velmi jednoduše řečeno. Proč to nějak stěžovat? Tudíž teď se můžeme začít plně věnovat stavbě domu opět, na chvilečku. Jenom aby jsme dosáhli určitého počtu obyvatel. A potom, co to uděláme, tak budeme moct pokračovat v brutální přestavbě, nebo ne přestavbě, ale dostaneme se energii z měsíce, což bude geniální. A přesně o to mi půjde. Takže sem bych asi měl dát nějaké komunitní centrum, protože proč ne? Takhle. Kolik tady mám? Kolik vás tady mám? Kde to zjistím? Ok, další corporation level up. Ještě hodně jich potřebuju. Kam je všechny narvu? Kam vás všechny narvu, moji obyvatele? Já to kdybych věděl. Tady místo určitě není. Tady možná? Někam bych je mohl narvat. Jeden dům se můžu dát. Není úplně ideální jenom jeden, ale aspoň něco. Opravdu? To mě nenapadlo. Mohl bych ta jako někde trošku ubrat energii. To zase ano. Tady to produkuje hodně energie, že retro 2500 tady pochopitelně se energii ubrat nemůžu. To beru, že ne? 32... 200 energie. Pěkný. No, není tady na to moc prostoru, takže aspoň dvakrát. Tohle to bych mohl přesunout.
abych tady mohl trošku ty energie přidat dál, nebo také snížit odebírání, lepší termín pro tohleto. Tady bych se mohl postavit další dům, nemoh a nemoh. Ale podle mě už to není daleko, kolik ještě obyvatel? No opravdu už nedaleko, jenom 100. Chybí mě 100 obyvatel někam umístit. To musím zvládnout, i kdybych nechtěl. A já chci ještě k tomu. Bam. Ne, tady nemůžu, tady budeme dělat něco trošku jiného. Už. Pane bože, to už je tak blízko. Tak blízko, že už to ani blíž být nemůže pomalu. Kam bych ještě něco mohl umístit? Tady bych mohl umístit nějaké obyvatele. Opravdu čistě náhodně. Umístil to opravdu náhodně, jde mi o to, abych získal ty obyvatele. A že by. Construction options expanded. Paráda. Teď už potřebuji získat jenom nějaké tyhle ty Fusion Power Cell. Což bych měl teoreticky získat tady, ano, z měsíce. 12 bude stačit na tu chvilku. A bam, začít upgrade. Cože mám tady tebou udělat? Jo, dobře, mám jenom přivést nějaké lodě. To nebude takový problém. Teď my už jenom počkáme, až dostaneme dostatek těch věcí a dokončíme tady upgrade našeho vesmírného centra. Ale každopádně tohle bude konec dnešního dílu. Všem moc děkuji, jsem ti, pokud sám video, líbí, bude čerlak, mě potěšíte s mým očím a těším se příště, takže zatím.